Tak, vážení hosté, vážený pane faráři, dnes jsme se sešli u příležitosti žehnání piva Jezvecký hasičák. Dovolte, abych vás tady jménem Káji a Martina, místních hostinských, přivítal a pověděl vám něco o tradici vaření piva v Jezve a o vzniku piva, kvůli kterému jsme se tady dnes sešli. Také bych vám chtěl představit všechny, kteří se na vzniku podíleli. Nejdřív ta historie. Vaření piva v Jezve má mnoha setletou tradici a je zde doloženo písemně také pěstování chmele. První úřední listina dokazující vaření piva v Jezve pochází z 24. srpna 1577, kdy Jan z Wartenberga jezveckým měšťanům přiznává právo vařit pivo. Jezvečtí si toto právo dlouhé věky pečlivě střežili a pivo se zde nepřetržitě vařilo přibližně do roku 1916. Posledními majiteli zdejšího pivovaru byli od roku 1888 Wilhelm Nosakovič a jeho žena Marie. Ti zdejší pivovar provozovali, dokud vaření piva neukončilo úmrtí Wilhelma Nosakoviče a tlak okolních konkurenčních pivovarů během Velké války. V roce 1949 byly stojící budovy pivovaru zbourány a tím měla být kapitola vaření piva v Jezve navždy uzavřena. Toto se naštěstí nestalo a na jaře v roce 2016 se v Jezve zrodil nápad na zrod nového jezveckého piva. Pivo sice není vařeno v Jezve, ale nese jezvecké jméno, Jezvecký hasičák, čepováno je a bude pouze zde v Jezve. Pivo vzniklo z radosti všech zainteresovaných a pro radost místních a nejen jich. Jedním z cílů vzniku piva bylo přispět k posílení hrdosti na svou obec, svou hospodu a na své vlastní pivo. K stvořením jezveckého piva se podařilo navázat na přetrženou tradici. Pivo Jezvecký hasičák bylo poprvé naraženo v hospodě Hasičárna dne 28. května 1916 a přišlo ho přivítat a ochutnat velké množství hostů. Křest piva, tak jak jsme ho ten den pojali, měl symbolizovat propojení bohaté historie obce a s její přítomností. Aby toto propojení bylo spečetěno, bylo přivítáno pivo v dobovém oblečení a ke křtu piva jsme použili původní pivní láhev s nápisem Brauerei Neustadt. Teď bych vám rád představil lidi, kteří se na vzniku piva podíleli. S nápadem přišel pan Roman Hejna, hostinský Martin Šimončič, nápad přivítal a nastavil piva. Iveta Flečerová dala pivu jméno, Jezvecký hasičák. A David Brož dal pivu tvář v podobě loga. Dalšími lidmi, kteří se na vzniku piva podíleli, jsem byl já, Petr Flečer, Slávek Brzal a samozřejmě manželka pana hostinského Kája Šimončičová. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl říct a předávám slovo panu faráři. Dobře. Já jsem moc rád, že můžu být u takovéto události. Nové pivo jsem ještě nežehnal, ale víte, kde je nejstarší záznam o pivu? V eposu o Gilgamešovi, což je asi 5000 let zpátky. A vlastně se dokazuje tím, že kde se vaří pivo, tam začíná lidská civilizace. Protože to je první nápoj, který se vám neudělá náhodou. Že? Víno vzniklo tak, že někomu zkvasily se bobule a bylo víno, ale pivo se musí vařit. Je to už tedy důmysl lidský a je tam opravdu nutná ta součinnost různých řemesel, takže tam, kde je pivo, nebo kde bylo poprvé pivo, tam se mluví o začátku civilizace toho dnešního typu, městské. A proto je smutné, když si kupujeme v supermarketech lahváče, no ještě lahváče cinkají aspoň, ale různé plastové nádoby a to potom doma pijeme u té televize, teple a tak dále. Vždycky je výborné, když je pivo točené, když se lidi sejdou a vlastně si to pivo vychutnají
a posilují se ty vztahy. Někdy pravda, to se trošku přežene, že? Ale ten základ je dobrý a tak jsem moc rád, když vznikají takovéto iniciativy, protože v důsledku zbližují lidi a u piva se dá docela vymyslet dost dobrých věcí. Takže vám moc přeji, aby váš hasičák, nebo náš hasičák, když jsem tady teda tím farářem, tak aby nehasil jenom žízeň, ale aby také hasil různé spory, aby se v té hospodě lecos vyřešilo neformálně. A přeji vám, abyste tady na tomto místě přicházeli na mnoho dobrých věcí pro dobro této obce, protože ten svět se nedá předělat zvenku a ze zhora, ale vzniká to všechno dobrými nápady jednotlivých lidí a vy jste ukázali, že to dovedete, takže jen tak dál a to pivo, které vám požehnám, tak ať k tomu je takovou radostí nebo takým určitým razítkem, stvrzením a také podnětem mnoha dobrých věcí. Požehnání to není, že se to pivo nějaký udělá lepší. To prostě bude takový, jaký se udělá, takový bude. Ale to požehnání je požehnání lidem, to znamená vyprošení všeho dobrého pro lidi. A když jsme byli malí, tak možná, že nám většině nás dělala maminka křížek na čelo. A myslela to s náma tak, ať se ti nic nestane, ať se vrátíš, ať se v té škole něco naučíš. To znamená, že i požehnání toho piva je takového vyslání na cestu a děláme mu jakoby křížek na čelo, aby neslo všude dobro a aby lidé, kteří se s tímto setkají, tak aby se stali lepšími lidmi. A to vám z celého srdce přeju. A protože jsem nenašel lepší modlitbu, než je tady na tom obraze, tak se jim prostě pomodlím. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pane Bože, prosíme tě, požehnej toto pivo, které je uvařeno z tvé milosti, z vody, z chmele, z obilného zrna. Ať je zdrav tomuto pokolení nápojem zdraví. Skrze tvé jméno svaté dej každému, kdo jej bude pít, zdraví těla i duše, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Tak a taky požehnej vás všechny. Ať se vám daří.